Takže čau lidi, jako tady je zase Mike a hrajeme Super Mario World. Tentokrát jsme v levelu Cookie Mountain. A jako prostě, jako tady vám dokazuju, že mám kápy, protože jako je to super, prostě asi nejlepší item podle mě. A to je Sumo Brother. To je prostě, vidíte sami, co dělá. Se mi připomíná, připadá, že to asi stejný životišný duch jako football player. Když teda všechno to mají být kupy, ale jako vážně takový trochu divný kupy. A štvou mě mnohem víc než kupy, to jako už zaručí. Možná pokud jste si nevšimli, tak zase jsou tady ty krtci z toho, z druhého levelu. A ty jsou jako docela v pohodě, jako podle mě týpci, jako. Jako prostě takový psohlavci trochu. Něco prostě. Jo? A je tam, máte bonus, a kdybych se tam nezastavil, tak bych tam byl. Takže to teď zkusím znovu. O co že vím? No jasně. Přesně předvídám, co uděláš kam. Oj, ty vado. Tak sice jsou malý, ale jako... Pořád mám ještě šanci, že tam nahoře bude něco, co mě zvětší. Pání houbičky, ale jako zelená. No ježi, co to? Ne. No jo, já to věděl. A to má být jako bonus, že tady mě nějaká krvelačná ryba bude chtít zabít. To je Fugu, o můj bože, Fugu mě chce zabít. Ale jo, no tak skvělý, tak jsem se sem nakonec dostal, ale úplně jako úplně jiné. A život, no to je vážně k ničemu, já bych se spíš potřeboval zvětšit. Konečně Yoshi, to se mám rád, budu tě mít rád, budu tě zbožňovat a budu ti říkat Joshua. Jo, tady vidíte, co se stane, když prostě jako sežeru dvě. Když tady Joshua vám předvedl, že když sežere dvě ty růžové bobulky, tak co se stane, tady mráček a bude nás schazovat takový ty zuhlený kojny a když je sežeru všechny, tak je čas. Tak je vlastně tak dostanu život. Teď se něco stalo. A to nedokázal. Ale nevadí, takže životu jsem to dostal. Pojď Joshua, pojď. Zmizíme odsud. Zmizíme na dálný východ nebo západ. To je jedno. Dobrý, jsme od nich pryč, Joshua. A vydáváme se na do Ludwig's Castle. No samozřejmě Joshua nesmí, stejně by ho neobětoval. No tito týpci jsou vlastně takový maličký. Drybony, což jsou ty kostnaté kupy, jak bývají v hradech. A fungují úplně stejně, no co menší. Ojo. Tak tady vám asi došlo, že musím být rychlý. A teď jako si nemyslete, že to celý skončilo, protože on to vyjede nahoru a pak se zase začne zase spouštět tamhle. A pokud nebudu dost rychlý, tak víte, co se stane samozřejmě. Jo, tohle se stane. A já se ani nemůžu dojít pro tu houbičku. Zůstanu malý, doufám, že tady něco bude. Jo, tady něco bude. Opět tento super plot, na kterém si připadám jako gangsta. A tady ano, je tam houbička. Ještě by to chtěl nějaký power up, ale jako... Myslím, že s tímhle bych snad i vystačil. Haló, je tam někdo, puste mě dovnitř. Tak jsem si teda skvěle přilepšil ten. Přímě ten velký Mario mi připomíná nějakýho prostě jako instalatera, kterým teda je. Ale tady ten malý mi připomíná nějakýho prostě zloděje. Nějakýho retarda prostě. Kováží. Prostě hlavně ze zadu, když teda leze na tyhle věci.
A to je čistě můj názor, prostě. Kriminálníka mi připomíná. Ale jako o tom jsem nechtěl mluvit, to... Teďka mi slouží dobře, takže... Opravdu těžký level. Sice si teda jako musím sám přiznat, že čím jako dál v tomhle levelu jsem, tím méně jako gangster si připadám. Ale je tady zvláštní boss teda, Ludwig von Koopa. Který je vlastně unikátní způsob. Jako boj. Vidíte vlastně, jenom skáče a tady taky krouží a dělá nějaký tam blbosti. Hlavně ne mimo obrazovku toho a teď, jak vám asi došlo, nebudu moc zašlápnout. Ale on mě může zabít. Jo, skvělý, pořád na tebe nemůžu. Super pota úplně. Skvělý prostě. A teď bude určitě, budu zase překládat. Vážně, tak tohle mě fakt dostalo teda to jo. Ludwig von Koop, dny Ludwiga von Koopy jsou skládání Koopa symfonii v Hradu 4 jsou skončily. Hrad iluzí leží dál. Mario musí použít svůj mozek, aby se přes něj dostal, nebo já už nevím, co tam bylo. Takže ano, vážně, tady musíte vlastně v každém levelu, v každém levelu musíte, nebo aspoň v jednom musíte odkrýt secret, abyste se z toho lesa dostali. Joshua mi slouží dobře. Krmím ho nepřáteli a jabkama, jak jen se dá. A vůbec to není jenom proto, abych se těch nepřátel zbavil. Za život. Vidíš, Joshua, kdybych tě neměl, byl by tam úplně jiný Yoshi. Ne. Nic. Tady ty housenky, když zašlápnu, tak se naštvou, co jste si všimli možná. A jako pořád mi nepřijdou jako nějaký velký hazard. Vlastně mě moc neohržují, ani když jsou naštvaný. Oh, super! Jako možná, jako ty předchozí Yoshi se možná jako hodně mlátil do hlavy. Tak když se podíváte pozorně, tak jako Joshu hladím, aby vyplal z nuly jazyk. Podívejte. Možná si toho nevšimnete pořádně. Ale jako já ho místo toho, abych mu dal pěstí, tak ho pohladím. Teď jestli se vám to nedošlo, tak se snažím o to, ano, abych dostal kápy. Protože tady se mi bude hodit lítat. A zvlášť, když teda s Joshuou jsem blíž. Jako dokážu lítat blíž. A too much sprites. Někdy, když je tady hodně spriteů na obrazovce, tak se ta hra začne sekat. Ale to vlastně není jako kdy to obvykle nebývá kvůli vlastně nedostatkům ve vašem počítači, ale to je prostě kvůli tomu, že prostě těm limitacím té snesti a takhle prostě to je hned. Tady, jak jste si všimli, nepřátelé se pouštějí z yellow bloku. Ne, Joshua, ne, Joshua! Dobrý, skvělý. Jak jste si mohli povšimnout tady, tak jsem housenku snědl a ono jako prostě to tak jde, takže i když je obří, tak to neznamená, že ji nemůžu jíst, takže vážně skvěle. A teď mi jde o to, abych sežral tady tu bohulku. Ano, přesně. Ale ne, Joshua, ne. To mi nemůžeš udělat přece. A teď mi to nějak nejde do hlavy, protože já vám chci vlastně ukázat, co se stane, když seberu všechny ty
spokojení z toho mráčku. Tak. Myslím, že jich je 8 nebo 7. A tady, kdyby tu nebylo tolik nepřátel, tak to není tak těžké. Tak aspoň na zpátky kápí. A můžu jíst teda i ty nasrané housenky. Jim je to všem úplně jedno, prostě nechaj se sežrat a vlastně jim to úplně jedno, nezáleží na nějakým životě nebo něčím, jsou to emaři nebo něco, já nevím, hlavně já těch vodních kulturách nevyznám a nevyznávám žádnou z nich. No tak, aspoň se to viděli, ale teď si to pokusím ještě sebrat, aby mi to taky k něčemu bylo. Tamhle dole vidíte ten secret exit a samozřejmě, abych se k němu dostal, tak budu muset vyhrát tamhle dole je ten pídel. Ale, počkat. Joshua, ne! Ono, to je jedno. Stejně bych se tě musel zbavit. Oni jaskyní lesní děti tě sežerou. Ale mě je to teď jedno, když jsi mě takhle zradil a taky jsi nedal tu na kost. Najdu si jiného Joshua a lepšího než ty. No. Že Joshua vidí jsou sečteny a tady vidíte, jak jsem otevřel klíčovou dírku a s ní i nový level. Forest Ghost House. To samozřejmě Ghost House ve Forest of Illusion, to si dokážete představit, jak hrozný to bude. Ale samozřejmě já jsem na to připravený a vím, kdy se vydat. Samozřejmě, pokud si dobře pamatuju, tak tento Ghost House obsahuje i tento Ghost House obsahuje i tajný východ, načiž jsem to řekl. A já se ho taky pokusím najít, ale nepamatuji si dobře, jestli tady vůbec je. Takže nevím. Ježiši, ty vole. Špeku, pohni sebou. Špeku, podívej, nedívám se na tebe. Tak už mě tam pustí, že jo. Takže tamhle nahoru. To je myslím normální východ, pokud se pamatuju. Takže už jsem začal používat i Rewind, což je vlastně posunutí se zpátky v čase. A zdá se mi to výhodnější, než používat si Halloween, i když ty taky někdy budu používat. Ne? Ale jako kombinace obojího, to je k nezaplacení. Takže myslel jsem si, že to přeletím, ale asi budu muset použít nějakou kombinací P-switche asi. Já tak s bohem kytičkou v záloze pírko tě nahradil. Tak schválně, co bude tady? Ano, samozřejmě. Asi nejtěžší formace bůček. Podle toho mi to i půjde a nesnáším, když začnu lítat a nechci. To prostě, to mě tak irituje to prostě. Prostě nebudu se k tomu radši vyjadřovat. Tam se neměl chodit, teď mě ty bůčka sežerou zaživa. Nebo aspoň zamrtva. Tak dělej, jo, přesně tak, takže tamhle bych měl jít, ale tady bude určitě secret, jak to znám, ano. Nebo secret, on tady ten secret bývá vlastně normální východ a jsem tam, kde jsem chtěl být. Já se podívám, teda tam vzadu by měl být ještě další dveře. Ano, přesně tak. Tyhle jsem si. A je tu Free Up Moon. Já to vyhrál tady tu hru. No, tu hru ještě ne, ale ten level jsem vyhrál. Takže jako a na další úroveň, ježiši. No, tak jsem nic vlastně neudělal. Ale na další úroveň se podíváme příště a se s vámi loučím. Mějte se na shledanou.